Čau fanoušci, já jsem Smarty, se mnou je tu Lachtan. Čau čau. Astrode. Čau. A dnes tu máme Ultimate Human Benchmark. Jsme Esuba Academy v LoLku, minule tu byl Valorant, tak jdeme na to. První challenge je Reaction Time Test. Ty Varo, to není moc dobrý, jo. Pod 200, aspoň tak. Jo, ptal jsem se tě, no. No dobrý, tak... A moc tě to nejde, no. Abych řekl, že dobrý, k 225. Jako druhá challenge je tu Aim Trainer. To je tě place. Ty bys měl hrát CS, to nevím, no, podle mě bych pochal doménu SUB v CS, bych to střelil líp jak blogy z... Tak to zpám. No, 535 milisekund na 30 targetů. Tak jako poslední challenge tu máme typing test. Co je dobrý? No nevím, no, tak bych to líp. No to jsi nějaký chytrolý furt, bude, na ryptu tě on se střílí, ale... Jako na rekord asi neatakuješ, no. Já nevím, jak se dělá apostrof. No a je to prdeli. Nedopíš takhle, ne? No já nevím, jestli to dopíšu, ale já nevím udělat apostrof. No, 50 slov za minutu, podle mě v pohodě. No takže teď jsem na řadě já. Martimu se moc nedařilo, takže teďka ho jdu porazit. Porážíš, no. Jako na to AD carry bys mohl nějaké lepší reflexy. Pohoda. Prd lepší jak Smarty. Byl tripár. No už nebudu, to dáme ve skrimech, no. Je mi to úplně jasný. Dobře, dobře. 231, no. No mohlo by být lepší, ale furt lepší jak Smarty. No, no právě že ne, no. Smarty lepší. Co bych jsem měl? Já jsem měl 225, chlape. Je. Jsi dobrý pacient, no. Jsi levým tlačítkem, víš. Ty klikáš pravým, to má hodně tlustý prsty. No. Jako... jako na... špatná citlivost. Jak se dělá apo... no, neba. Počkej, to nejde. Už jsem řekl, no a chápu, chápu. Co třeba potíš, ne, u toho? Co to máš? Pojď. Aspoň něčem jsi lepší než Smarty. Těch věcí je víc, podle mě, ale v pohodě. OK, tak já jdu teda na první test. To, ups, nervozita. OK, dobrý start. OK. Nevím, na jaký pinty já to máš. Jaký smurfy, že třeba mám. Strašný podvrh tohle. To je midař, no. OK, not bad. Co bych řekl, že je dost dobrý. OK, tak aim trainer test. Tak ty to máš u sebe všechno, to je to nefér. 456. Poslední test, typing test. Tak, let's go. Oh my god. Můžu teda znovu, já jsem na F11, tak já nevím, jestli to... No, nejde to, co? To já nevím, jak se dělá postrov. Hele, hele, ještě jsem neskončil. No taky dlouho neskončíš, no. S touhle rychlostí. OK, 68. OK, tak testy jsou za náma. Smarty měl 66 bodů, Stroda 100 bodů a já 171 bodů, takže jde vidět, že to nejlepší bylo nakonec.
napište do komentářů, jaký jste měli čas vy. Uvidíme se u dalšího videa. Čau, čau. Čau. Čau.